Tak, hezké ráno, dámy a pánové, dnes je úterý 27. února, mikrofon vás za společnost XTB, zdraví Jaroslav Prychta. Tak, včera nám začala seance, nebo nový týden, eh, relativně v klidu, vidíme, že v Americe i v Evropě se ty indexy tak nějak držely, v Americe tady lehce klesaly, ale nic úplně zásadního, Dow Jones des, dvě desetníky minus, Nasdaq nějakou desetinku, S&P 500 nějaké čtyři desetiny, eh, ztrácel, každopádně ty hodnoty jsou stále na docela vysokých úrovních, S&P 500 nějakých 5 000, téměř 70 dolarů. Takže tady všechno pořádku, v Evropě jsme tam bylo více, byli víceméně podobně, v Francii půl procenta dolů, v Německu, v Španělsku nepatrný zisk, takže ten start do toho nového týdne. V tomhle tom byl relativně klidný. Pokud se podíváme na bondy, tak tady uh, taky nic úplně zásadního, ty desetileté splatnosti se v se pořád drží těsně pod tou úrovní 4,3 V Evropě nám ty výnosy uh, trošku rostly, jo, v nějakých 5, 6, 7, 8 bazických bodů, v podstatě napříč celou, uh, celou Evropou. Um, co se týče SP a té situace uh, sektorově a na těch nutových akcích, tam bylo pár zajímavých pohybů. Je tak ještě potom v aftermarketu. Takže když se podíváme jenom sektorově, tak. Uh, podstatě nejvíc pod tlakem byly včera real estate, communication services a utilities. Hlavně ty communication services a utilities ztráceli přes procenta. jinak žádný ze sektorů nějak výrazně narostl. A pokud jde o ty jednotlivé společnosti, tak tam máme hlavně Alphabet, který včera teda ztratil 4,5%. Um, tam se už nějakou dobu, asi jste to zaregistrovali, objevují uh, trošku pochybnosti týkající se toho rolloutu uh, toho jejich Gemini AI, Lidi si všimli, že je trošku moc woke, rasa je podle něho jenom sociální konstrukt, když tam lidi zadávali, ať nakreslí americké Founding Fathers, tak byli někteří z nich černí, černoši, což do toho se ještě potom vložil Musk, jo? který začal kritizovat a prostě najednou kolem toho hrozná aféra a... Na to Google zareagoval a zareagoval tak, že vlastně pozastavil možnost generovat ty obrázky, dokud ten problém nevyřeší, jo, což prostě jo celé to zase vypadá strašně divně a že se hrozně moc snaží a moc jim to nejde dotáhnout se na ty produkty OpenAI a spoustu lidí to prostě dost překvapuje, protože Google vždycky byl ten, jo, který má mít AI totálně maličku, ale prostě je, je to už je to několikátý přišla v tomto ohledu a ten trh tak nějak jako nabývá přesvědčený, že, že prostě se jim, že, že, nejsou na té leading edge prostě a to je problém. Jo. Takže uh, jo, po té, co to pozastavili, uh, tak uh, ten dopad na ty akce je samozřejmě negativní a alfabet včera minus 4,5%, takže docela solidní korekce. A uvidíme, co bude v těch dalších dnech. Samozřejmě tohle je to nějaký narrativ, který kolem toho Google začíná být budován. Jo. Jestli to opravdu bude problém, to jako dlouhodobě, to ukáže až čas. Jo? Že ty, ty, tyhle ty narrativy prostě tvoří často velkou část evaluace a, a si spousta lidí zjevně nějakým způsobem ztrácí důvěru jo? V, to, v tu klíčovou pozici alfabetu v tom AI závodu. Jo? A tam nejde jenom o to, oni můžou být pořád dobří, ale prostě pokud už nebudou dominantní, tak to může být taky problém. Jo. Že to není na tom, že by byli špatní, že by to nedali, nezvládali, prostě, ale, ale, najednou z firmy, která neměla absolutně žádnou konkurenci, měla totální mout, tak je firma, která přece jenom jako začíná být jako konkurenci, což samo o sobě je prostě jako blbý. Takže eh, eh, Alphabet včera teda minus 3 Tesla nám včera dostala nějaké 3,8%. Potom z těch dalších věcí, to tam máme Palo Alto Networks, to patřilo určitě mezi akce, které včera nejvíce rostly, ano. E, potom výplachu, který přišel, já nevím, dva týdny nebo týden zpátky, e, potom zveřejnění výsledku tak včera rostly 8,3%, takže se to trošku zvedá. Mimochodem, taky když když těžko to jako věřit. na základě informace, že Nancy Pelosi má ve společnosti čerstvou pozici, respektive tohle šlo ověřit, to ona musí jako, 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 jako eh, veřejnit jo, otázkou, jestli tohle byl ten důvod, proč ta akce rostla nebo ne. Každopádně Nancy Pelosi tam má pri pozici, Nancy Pelosi je americká senátorka, známá to obchodnice, která vydělala spoustu peněz na Nvidia a na dalších, vlastně prostě, takže takový indikátor, <laughs> Takže Nancy si tam prvá nějakou pozici. Potom jsme tam měli Domino Spica, ti reportovali výsledky docela dobré. Ten růst že jim hezky překonal koncenzus, takže nakonec rostl nějaký 5,8%. a tam na Fidelity National Micron, včera taky přidával nějaké 4%. A ty pro změnu oznámili, že začali ve větších objemech vyrábět nějaké 24 GB high bandwidth, prostě paměťové čipy pro, tu, pro, pro, pro ty GPU NVIDIA. Uh, ty H200, které jsou učeny uh, pro gen, gen AI a tak dále, takže že, tak na takové zprávě uh, Microsoft musel růst no a pak Tesla a tak dále, takže tohle jsou ty nejvíce růstové akci a ty nejvíce ztrátové včera uh, Insulet, uh, Alphabet, Teleflex, Keycorp a, a další, takže to byly ty největší problémy, jinak včera uh, zase bylo nebo zase reportovalo pár společností výsledky za minulý kvartál. Měli jsme tam i Zoom, který jsme tady teďka nedávno uh, řešili, tak jsem se na tom tak jako mrknul. A ta akce včera vydostla v aftermarketu nějaký 10%. Uh, dali tam pěkný být na EPS, uh, mírný být na tržbách, které dostaly o 2,6%, uh, ale ty byty byly pak jako relativně malé na těch tržbách. Um, s tím, že výhled na jedničku uh, počítají tržby na úrovni 1,13 miliardy, což je plus minus podle očekávání, a na celý, na celý rok očekávají tržby na úrovni 4,6 miliardy, což uh, bylo taky tak nějak podle koncenzu. To je v podstatě růst o 3%, takže v podstatě stagnace dá se říct. EPS -ko by ale mělo být nějaký 4,85 um, 4,85 dolarů, Cenně, jo, 63 dolarů, jo, tak ten multiple je tam poměrně hezký. S tím, že ten důvod možná toho růstu do těch 10% nakonec bylo to, že oni oznámili uh, autorizaci pro buyback ve výši 1,5 miliardy dolarů. Jo, takže z těch peněz, které mají, tak část začala dát se konečně akcionářům, což je určitě, to je určitě pozitivní. Takže uh, tohle bylo tohle byl zoom. Kde to nebylo tak pozitivní, tak to byla společnost Unity, která Unity Software, která taky reportovala výsledky za ten minulý kvartál a tam se teda akcie v reakci na to v aftermarketu propadala o 20% téměř, nebo nějakých 19%. Um, tam teda um, docela problém, tržby teda sice rostly od nějakých 35% na 609 milionů dolarů a byly asi nějakých 50 milionů nad koncenzem, ale značná část toho bytu na tržbách který vzešla z nějaké jednorázové transakce, která se nebude asi třeba opakovat, pokud tomu správně, no, no, nebude se opakovat. A ta byla v hodnotě 100 milionů, takže nebýt z toho, tak jsou 50 milionů pod koncenzem na těch tržbách. A hlavně dali fakt jako slabý výhled na Q1, tam čekají tržby na úrovni 420 milionů, což je teda výrazně pod koncenzem. A na celý rok e, 2000, 24, tak dali uh, guidance na tržby na úrovni 1,8 miliardy, což bylo více než 500 milionů pod koncenzem. Jo. Takže hodně slabá čísla Z jejich strany a to akcie to docela teda strestalo. Říkám, to se propadlo o nějakých 2000, uh, 2000, nějaký, uh, 19 takže uvidíme, jak to potom otevřela, to má v ten marketu nic moc. No potom další věc, která samozřejmě ta je hodně horká, tak to je krypto. To nám teda docela pěkně roste. Bitcoin se přes noc zvedl mohutně a najednou jsme na 56 000 dolarech. z um, čista jasná, tam nebyl nějaký úplně silný fundament. Mezi tím Ethereum roste už delší dobu, takže no, to, ten Bitcoin se tak nějak flákal, takže teď ho dohnal velmi jako rychle. Ethereum se vyhopil nějakých 3200 dolarů a Um, to je to dál nahoru, tak jo, ten Bitcoin breaknul nějakou prostě tady tu zónu, ve které jsme byli další dobu. Uh, breaknul to teda velmi jako přesvědčivě. Samozřejmě asi jo, ty ETF a tak dále um, hrají roli. Schválně, když se podíváme na ty inflow, jak to vypadá třeba za posledních pár, za posledních pár dnů. No tak tady to máme za ten za ten iBit, třetí nejpopulárnější ETF od začátku roku, už je to nějaký skoro 6 miliard dolarů a ten Fidelity Wise Origin Bitcoin je nějaký 4,1 miliardy dolarů. Když dáme týdenní flow, ono to asi bude děkat hodně čerstvé, takže ono to možná ještě vlastně není tady ten no, tady ten že? každopádně ten týdenní flow je ty ty nějakých 500 milionů, tady to spíš trošku kleslo bych řekl. Takže těch 500 milionů byly v podstatě v nějaké dva týdny zpátky, skoro byl jako jednodenní flow. Ale uvidíme co teďka no, to možná ještě ty čísla jsou moc čerstvá na to. A když dáme jeden den. A to tady, to tady ani nemám no. Každopádně je to docela pěkně rost, se pěnám na ten year tak se to, tak se to drží fakt hezky. A říkám, jsou to pořád jedny z ETF. ETFek hnedka po SMP v podstatě, což je super. No, takže je zajímavé, zajímavé. Uvidíme, uvidíme, co se to na tom vlastně nebude dít dál. Každopádně krypto nám teďka docela pěkně poskočilo. Samozřejmě s ním nám rostou taky akcie. Um, firm, jako je MicroStrategy, ty přidali, ty přidali včera nějakých 15% a um, Jo, v Taylor zase kupoval nějaké bitcoiny, jsem četl teďka někde. A taky Coinbase no, taky jim to pomáhá. E, ti včera přidali e, všim nějakých 16% na Coinbase, už je dokonce na novém high. E, to bude nejvyšší úroveň od řekněme toho že 22 nebo něco takového. Takže to takže taky nahoru, no pěkný. Pěkný, uvidíme co bude se tady teda odehrávat dál. Potom e, e, přes víkend jsme měli samozřejmě Berkshire Hathaway, reportovalo výsledky a moc pěkná čísla. Tady máme ten jejich operating earnings za celý rok. Vidíte výrazný nárůst, nějakých 38 na 37 miliard dolarů. Hodně to potahli ten insurance, underwriting, který ještě v těch posledních dvou letech byl trošku slabší. Jo, tam samozřejmě ta um, inflace je trošku zlobila v těch minulých dvou letech, jo, ty prémium, které vypisovali, tak prostě nebyly dostatečné, jak by to mělo rostit ceny. A teď se to zdá se stabilizovalo, a jak, jim ta, jak ta inflace klesá, tak jim to zase trošku pomáhá. Pak tam je ten insurance investment income taky výrazný nárůst proti minulému roku, tam budou hlavně dividendy, se nepletu, plus oni tam mají taky ty japonské akcie, které jim dávají pěkné dividendy, plus asi tam ještě taky započtený ten, ten FX, který měli snad nějakou miliardu nebo něco zisk na 1,8 miliardy myslím zisk na na jenom na, na japonském je efekt, takže uh, to bylo taky asi docela fajn. Jinak uh, uh, trošku horší byla uh, železnice a energie, tam si Buffett postižoval v tom dopisu v případě té železnice uh, tam uh, ten Operating earnings byl skoro o miliardu nižší. On tam mluvil o tom, že ty kapexy jsou, jsou vysoké a že jsou jo, vyšší než v podstatě ty earnings jako naznačují, jo, že prostě musí, investovat více, než jaké mají odpisy. A hlavně asi tak jim tam rostou trošku náklady. Jo. To tam psalo o tom, že pracovní cíly úplně, že se tam lidem úplně nechce pracovat na těch železnicích. Taková jako těžká, samost, těžká práce, kdy lidi jsou sami na té železnici dlouhou dobu. Takže bych si tipnul, že tam budou asi nějaký jo, náklady, inflace a tak dále. Potom utilities and energy, taky tam byl propad, tam byl docela výrazný propad těch earnings, nějaký dost vlastně půl miliardy dolarů. Tam zase oni mají nějaké ty problémy s těmi požáry. A plus, on si taky postěžoval trošku na tu regulaci, kdy řada těch států jo, odchází od toho Cost plus modelu kdy spousta těch, energetik, těch, těch elektráren nebo těch energetických společností fungovala takže že oni v podstatě mohli investovat a věděli, že budou mít nějaký výnos jo, garantovaný. A teď už to tak v zemí není a to docela jako zrušuje to, to klima investiční v, energetice, takže um, otázku, otázkou, jakým způsobem se tohle bude vyvíjet a samozřejmě dál, oni jsou tam velmi silní, jako ty, ty co mají, tak řekl bych, že asi jsou nejlepší finanční pozici ze všech, takže uvidí, ale uvidíme. Ten business, to business prostředí business se tam zase trošku zhoršuje. No a pak měli other businessy, za tam jsou nějak 14,9 miliardy, a tam byl nějaký, nějaký, lehký nárůst. Jo, takže podle mého názoru ty výsledky byly samozřejmě moc pěkné, ale tipl bych si, že trošku jako jsou over earnings momentálně, jo? že prostě vydělávají více než nějaký jejich jako normál, hlavně díky tomu insurance underwritingu, ale zase na druhou stranu a je to důsledek toho, že ty předchozí roky byly trošku slabší, takže jo, moc pěkné výsledky. Tak se na to včera, myslím, reagovala nějakým růstem, ale pak se to trošku lehce propadlo, protože se tak nějak drží, ale oni pořád v podstatě rostou, jo, ta, ta akce je, jako zažívá moc pěkný rok a jsou nějaký 410, 490 dol dolarech za kus, takže to je prostě krásný business, jo, tam jako je všechno, Všechno pořádku. Na bilancu už mají nějakých 167 miliard dolarů hotovosti. <laughs> jako, uh, a dělali nějaký buybacky, jsem se díval, uh, v tom minulém čtvrtletí dokonce, uh, schválně. Ty hotovosti mají prostě spoustu. Uh, v tom minulém čtvrtletí dělali uh, buybacky nějaký 2,1 miliardy, jo. takže když si dáme celé roky, tak vlastně v tom minulém roce tady jsou buybacky, oni teda neplatí dividendu, ale dělají pěkné buybacky. A v minulém roce byly buybacky 9,1, před minulém 7,8, v roce 2021 to bylo 27 miliard, v roce 2020 to bylo 24 miliard. A to je prostě úplně nádherné. Jo, to je úplně... To je, takhle se to prostě má dělat. Když přijdou tyhle ty roky, 20, jo, z těch, kdy fakt všechno padá, tak místo a všechny firmy přestanou dělat buybacky, tak Berkshire začne. Jo. Tak se to má dělat prostě. Máte tak dělat buybacky, když jsou akce nejlevnější, jo. ne když máte zrovna hokej, OK, jako hotovost, jo, když vám teče. Takže já myslím, že Buffett by byl teďka strašně rád, kdyby, uh, no samozřejmě jako přeháním trošku, ale jako nikdo není rád, když je nějaká krize, jo. Ale, ale v podstatě, kdyby přišla nějaká krize na finanční trhy, nějaký fakt jako velký průšvih, tak to by bylo v podstatě to nejlepší, co by se akcionářům Berkshire mohlo stát. Jo. Přestože ta akce Berkshire by se propadla. Jo. Ale bylo by to jako long term pro ně naprosto perfektní. Takže až přijde něco a všechno se bude se propadat, tak na to myslete. Um. Tak, uh, takže tolik ještě Berkshire, jo. A jinak já toho víc nemám. Uh, včera to bylo takové relativně v po pořádku. Když se podíváme na makrokalendář, tak žádný velký makro tam nebylo. Dneska tam máme objednávky zboží spotřeby ve Spojených státech, máme tam ceny novitostí, máme tam spotřebitelskou důvěru. Zítra potom zasedá Novozelandská centrální banka. Ve čtvrtek tam máme CPI call z Německa, máme tam HDP z Kanady, máme tam PCI, Price Index ze Spojených států a v pátek v CPI jako z eurozóny, ISM jako z Ameriky. Takže na to makro to ten týden nebude úplně nějak super, super, zajímavý. Co se týče earnings, tak pořád tak nějak jako dojíždí. Máme tam třeba zítra, ne, dneska vlastně AutoZone, máme tam First Solar, máme tam Louis, zítra máme Baidu, um, Novavax, Salesforce, Snowflake, ve čtvrtek Zscaler je tam třeba uh, Dell, pátek je tam plak, e, fubo a tak dále, takže tak nějak postupně to ještě pořád nějaké je zajímavé firmy tak jak přichází, takže určitě se ještě něco podíváme. No, e, pohled ještě na FX, včera, když teda pomineme to krypto, tak to bylo relativně klidné, tady v Xtationu. A e, na tom FX žádné jako velké změny nemáme, dolar se plus minus drží, lehce ztrácí, teda na páru, teda roste na páru s australským a novzelandským dolarem vůči kačce, to stabilní během včerejška, tady žádné velké změny nejsou. Zlato taky nějak 2030, stříbro 22,50, ropa 77,70 a ty indexy jsou na tom docela dobře. Tak jo, odbě to všechno a pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak, pěkný den přeji. Po celkem optimistické zprávě o výsledcích společnosti Walmart jsem začal uvažovat o zařazení do portfolia a ejhle, hned po pondělním otevření trhu spadla firma o 66%. <laughs> Nevíte, co tento pád zapříčinilo a jaký je případně výhled na další období. A je to, je to split, jo, tam to je uh, prostě dává, Já nevím, tam si, split asi to bylo jedna za tři, mám pocit, nemajte takového. To muselo být teda, jo. Uh, jo, když tohle to uvidíte u těch firm, tak většinou se to disky splity. Jo, takže to je prostě účetní operace, najednou je prostě no, třikrát více akcí. Uh, tak, dobrý den, Jardo, mohl bych se prosím podívat, uh, čím a v jakém poměru je tvořen obrat společnosti Ila Lily. Uh, akcie je už hodně předražená, nicméně stále silně růstová. Uh, to mě ale láká nejvíc, je její beta ukazatel pouhých 23, Předpokládám, že jde o podobný případ jako Novo Nordisk. Jo, oni mají taky nějaké ty léky a na to hubnutí a díky tomu se strašně strašně zvedli. Jo. Je fakt, že ta valovace je tam vyšší, ale prostě tady tyhle léky jsou strašnými tahouny je tržeb a cashflow a víte, že ten růst je tady fakt, jo, Když se podíváte na ty minulé roky, na ILE, Tak ty ruci tady byly třeba, jo, tady, když budeme z roku 2018, třeba 2017, 7%, minus 6%, 3%, a potom 9, 15, 0, a teďka 20%, a příští rok se čeká 20%, a potom 23%, jo, a potom 20%. Prostě jo, tohle je strašně, to ta akce si, si zažila obrovský reprice na to multiplu díky tady tomu. A samozřejmě ten diabetes, když se podíváte na ty tržby, 11 miliard, 11,8, 13, 14,4, 19,6 a tady to půjde dál nahoru. Takže... Jinak ty ostatní léky taky tak nějak lehce roztouzdá se pěkně, celé to portfolio až na tu Adder Pharma. Ale jo, ta onkologie nějaký 6,6 miliardy, Immunology nějaký 3,7 a v tom diabetes to jsou tady ty. Já to nevím ani vyslovit ty léky, a jak, jak se to přesně jako, ale tady si to můžete to přečíst, jo. <laughs> je to věc nějak commodity jméno úplně, ale každopádně. Tam se generuje velká value, no. Tak. do, i když jsem pasivní investor, tak ranní komentáře sleduji pravidelně, je to skvělé ekonomické zpravodajství, díky za to. Nyní od dotazu, potřebují investovat vyšší sumu vzhledem k současnému all-time high na indexech i Berkshire, kde pozici již mám, mě napadla konzervativnější diverzifikace do dividendového ETF, Do oka mi padly Vanguard High Yield ETF, High Yield Dividend ETF a Schwab US Dividend Equity ETF. Velikostně i poplatkově jsou řádově srovnatelné. Schwab má vyšší dividendový výnos, je více koncentrovaný, 42% v 10 pozicích Vezus 25 u uh, Vanguardu. Myslím, že jako zprávce ETF je té známý hlavně Vanguard a BlackRock, ale podle všeho je Schwab alternativa. Tak <kým> nevím, zda mi něco neuniká, Neudělal by prosím Bloomberg něco na pár kliků, díky, ať se daří uh, všechny představ. Uh, nevím, co by vám mělo unikat. asi víte, co tam mají. Uh, švápe v pohodě, úplně ETF, -ko. jestli jsou poplatkové, na tom stejně tak já myslím, že jde jenom o to, zvolit si to, jestli chcete mít tu koncentraci v těch větších pozicích nebo ne. No, to si myslím, že je klíčový rozdíl mezi těmi ETF-kama, um... Se podíváme třeba tady tohle. Já osobně, jako mám, mám chápu tady tu vaši strategii um, v tom smyslu, že vám vlastně přijde, že ty jo, ostatní akce utekly, když nevím, no, jestli bych to úplně takhle dělal, ale to je si na každém. A možná já se když už bych jako chtěl nějaké dividendovky, tak by si možná vybral ty společnosti jako sám. Aby si třeba pět, kde mi to připadá. Um, no, že spousta společností těch dividendových. Um, jako nevím, jestli bych tam chtěl mít JP Morgan jako v dividendovém portfoliu. Um, když samozřejmě dividendu vyplácí. Ale, a, ok, to je... Jo, máte tam třeba to... No, vlastně, no. Um, to je na každém, jo. Já, já bych to asi vydal sám, ale tohle jsou standardní jako firmy, všechno je asi v pořádku, takže jako proč ne? Ukažte, co tam mají ten, co tam mají ten uh, uh, Schwab, Schwab US Dividend. A tady tohle. Zajímavý, obou těch, obou těch ETFka docela brodkom, není podám Omnipod, Amgen, Verizon. Jo, to jsou všechno standardní společnosti to jako. Proč ne? Tohle to se asi bude chovat tak, že pokud prostě přijde nějaká krize, tak to nebude tak klesat moc jako ten zbytek toho trhu, takže pak by se to třeba eventuálně mohl překlopit do toho, do toho zbytku, i když tam nejsem si jistý, že by to mělo třeba klesat méně než Berkshire, musím říct, jo. takže... Ale proč ne? No, jsou to všechno takové velké známé firmy. Tak, jdeme dál. Ahoj, do, mám na tebe prozbu, snad tě to moc nebude zdržovat, řeším teď hypotéku a proto by jsem ti byl vděčný, aby by se spodíval na Bloomberg, jak trh počítá se snižováním úrokových sazeb v České republice. V následujících zasedáních, pokud bys mi ukázal letošní rok, příští, byl bych ti opravdu vděčný, nebo opravdu vím, že se nemohu pouze na základě toho rozhodovat o velce fixace, ale chtěl jsem vědět, jak to zatím vidí. Takže děkuju. No já tady, myslím ty, já tady Česko nemám, jo, v tom výrobu. Tom já tady mám jenom takové ty velké země, jo. Výcarsko je tady. A, ale můžete se podívat na e, výnosy, tam, v podstatě, když se podíváme do Česka, tak aktuálně ten, ten, ten dvouletý výnos je 3,3, 3,4, 3, 3, 5 lety 3,5. Ten trh počítá tak nějak s tím, že ten fix byste asi získal za nějakou takovou bych jako řekl cenu, jo, nějakých 3,5, 3,6, já nevím, něco takového. Možná trošku ještě více. Ale tohle jsou to desetiletý benchmark, takže byste trošku více rizikový než Česká vláda. Um, což je taková asi, v, um, já nevím, kde, kde ty výnosy byly před covidem. Um, dáme desetiletý bond. No, že ty výnosy jsou samozřejmě, ty fixy budou výrazně pod tím, kde je ta posazba České národní banky. No, to už se podíváte před covidem, tak ty sazby byly nějaký 1,4, takže samozřejmě pořád jsme jako vysoko nad tím. Teď je otázka, bude to dál klesat? Asi bych si tipnul, že ano, ale to nikdo nevíme prostě. Jo. Takže pořád je to, pořád je to mnohem dražší samozřejmě, než to bylo dřív, ale už je to trošku, už je to trošku výrazně lepší, než to bylo to v tom píku 22, 23. Ale bohužel ten výhled pro ty sazby, já, já tady, v Bloombergu nemám tu funkci, nebo aspoň oni nevím teda. Já osobně, kdybych si měl brát hypotéku, já bych šel asi pořád, já bych šel asi s krátkou fixací, musím říct teda. A nějak moc nevěřím tomu, že ty sazby budou Uh, dlouhou dobu vysoké, ale uh, tady hraje taky velkou roli to, jak moc si můžete dovolit se nechat překvapit negativně. Jo, pokud to máte fakt jako... Uh, pokud chcete mít fakt jako jistotu, tak ten fixantře dává smysl. Potřeba zvážit nejenom to, ale taky to, jak, jak byste reagoval případně na to, kdyby ty sozby třeba ještě vyrostly nebo... Jo. Tak, ahoj, řešili jste někdo, převod. Uh, a S na Ordinary Shares ruských akcí, psal jsem do Lukoilu ohledně konverze. Lukoil uvádí, že konverze je možná přes Citibank, která znovu otevřela své knihy. OK, to já bohužel, bohužel vůbec nevím, tak jestli někdo jste řešili, tak jedno, pokud máte nějaké ruské akcie, zkoušel na to, to, ne, nemám žádné ruské akcie, vůbec já se toho držím, od toho držím pryč, tady od toho trhu, takže um, nemám. Já myslím, že to ani nejde, ne? Jak, je tam ještě pořád obchodovat, nebo nevím, já to moc zasadu. Tak k tomu Nestlé jako za rok zdražilo o 125% a je nejdražší v historii, cukr za pět let dražší o 87%. Asi se čeká tlak na marže, to možná bude důvod, proč je Nestlé tak levné. Ne. to je dobrá poznámka, samozřejmě ty suroviny základní tvoří, jo, že tvoří velkou část toho produktu, tak to nebude velká část té ceny. Jo. Tam jsou ještě spousta dalších nákladů, distribuce a tak dále. Ale určitě to nějakou roli, určitě to nějakou roli může hrát. Tak dobrý den, já mám na vás dotaz, který by byl možná vhodnější přímo na kolegu Tomáše Vranku, ale pokud nevadí, zkusím vás. XTB před pár dny přidalo do nabídky produkt, který trakuje vývoj ceny Bitcoinu, ticker VBTC. A v XTB ho člověk najde pod nabídkou ostatních ETF a Tomáš o tom má i zajímavý článek na Rockland24, kde mimo jiné píše, cituji, Tyto produkty se v Evropě obchodují se všemi zárukami, které jsou s celými papíry spojeny, včetně bezpečného uložení u depozitáře i tříletého časového testu. Nikdo ovšem nevidím ani neslyším informace o tom, že vzhledem k tomu, že Evropa ještě nemá spálené ETF na Bitcoin, jedná se o tzv. ETN, či Exchange Trade Note, nikoli Exchange Trade Fund, pokud vím, hlavní rozdíl mezi ETF a ETN je v tom, že ETN je dluhový nástroj, který vydávají finanční společnosti a jedná se o nezajištěné a nepodřízené instrumenty, z čehož vyplývá, že ITN čelí určité míře úvěrového rizika. To znamená, že pokud by emitující společnost krachovala, investoři nebudou moci získat svoji investici zpět. Dokonce i v posledním XTB livestreamu s Dominikem Stroukalem se konverzace víceméně ubírá směrem, že jde o ETF. Chtěl bych se zeptat, jestli jsem tady mimo, nebo jestli by XTB opravdu mělo nějakou formou těchto dalších trzích své zákazníky informovat. Díky moc a díky za práci vás všech, Kuba. Kubo, to je dobrý, dobrá poznámka, já úplně nevím přesně, o co tam jde, ale v podstatě bych s váma asi souhlasil. Každopádně... Kdy na podstatě zkrachovalo nějaké ETN? Jo? to skoro ani nevím, jestli něco takového se někdy stalo. Ale jako máte pravdu, jestli tak fakt, já nevím, jo, já nevím, ale já jsi... se, jaký ten ticker? Kde uh, to bylo, sakriž? Jo, tady VBTC. ukážte, co to je, vůbec neznám tady tohle. Oni se právě z toho důvodu, že v Žádné krachy nejsou, oni se nedělí nikdy, tak se ty etNK často s těma etfkama srovnávají, ale samozřejmě, že tam je rozdíl v tom, co píšete. A, a je to etn -ko. no tak asi by se to mělo zmiňovat. tady tohle, no, že to není etf ale je to etn -ko. ale... Um, já, se, já se na to zeptám Tomáše. Uh, já myslím, že máte pravdu, jo. ale říkám, uh, kdo, to, kdo, to, vydává? Vanek. To by musela opravdu přijít nějaká asi jako totální finanční krize, což samozřejmě nelze vyloučit. Jo. Uh, typu 2008, kdy už skoro nebyly bezpečné ani, ani uh, jo, commercial papery, aby jsme tohleto začali řešit. Jo. Takže samozřejmě si je fér to vědět, ale to riziko tady je tak strašně malé, že to asi většina lidí úplně jako přehlíží asi i z dobrého důvodu, takže OK, já, já, já to moc nevím, ani nevím, že to máme v platformě, musím říct teda. <laughs> ale uh, tady myslím, máte pravdu. Tak, ahoj Jadro, co říkáš na výsledky od Nebraska Discovery? Za mě asi OK, do výsledku jsem měl vybudované, vybudované už část pozice, tak aspoň to je s malou slevou. měj se a díky za komentáře. Uh, no, Warner Brothers, uh, je to pain, je to pain, uh, ty tržby, když se podíváte, jim klesají a hlavně samozřejmě kvůli té reklamě. Uh, jo, ten, počkejte vteřinku, já to tady můžu, já to tady můžu hodit. Uh, v podstatě ty tržby z prodeje reklamy v té klasické v televizi, v tom network segmentu klesají rychle. Nebo respektive rychle než jsem čekal. A ono to asi bude souviset s tím, jak ruce roste taky nabídka té digitální reklamy ve všech kanálech. Jo, mě jo, a třeba zajímavé, ono tam tom mi tam řekli, že samozřejmě ty tržby klesají v Americe, ale třeba v Evropě rostou jo, v, tom, v, tom, network segmentu. Takže já si trošku domnívám, ono do to už zaznělo nějaká, nějaká analytička, se na to ptala, myslím, v tom kolu. Prostě teďka, jak probíhá velký nárůst té inventory, té reklamy, v podstatě hlavně ve Spojených státech, že Amazon strašným způsobem teďka roste na tom, tak je velká konkurence v té reklamě a protože to ROI prostě není tak vysoké v tom network segmentu, tak část těch peněz teká do, těch, do té digitální reklamy, jo, Která prostě ta, ten, ten, nárůst toho inventory je tam fakt velký. No, takže tohle prostě bude faktor, Um, jinak mě se líbí všechno, co ten management dělá, musím říct, jo, pořád. Jo. Na té mé tezi se v podstatě nic zásadního nemění. Si pořád myslím, že to jejich IP je strašně podmonetizované a že uh, v budoucnu to budou schopni monetizovat mnohem lépe, ale bohužel prostě nemají tolik času, kolik jsem si původně myslel, že budou mít a, a výsledkem toho je to, že ta akce je tam, kde je, jo. Takže uh, momentálně tohle je moje nejstrátovější pozice. A jako nepřidávám tam. Jo? Držím to pořád, nechci to prodávat, že jo, ta tese se jako by nemění a ta akce je čím dál levnější, takže vlastně, kdyby ta akce byla stejně drahá, tak bych to prodal. <laughs> Ale protože, protože se tak moc jako propadla, tak vlastně mně to přijde jako pořád atraktivní. Takže já se pořád dívám, jak to klesá vlastně a díky tomu by to Připadá pořád jako stejně atraktivní, když se ta se zhoršuje, jakoby, nebo jo, tento prostředí v té reklamě se zhoršuje. Jo? Takže na tom, na tom, sedím, jo. Um, výhodou, výhodou je, že už se to propadlo tak, že už je to v podstatě do nějakých 3,5 mého portfolia, takže s každým dalším pádem už to bolí méně a méně, no to, to, je úžasné, že? <laughs> to je výhoda těch ztrátových pozic, jo? že čím jsou menší vlastně, tím víc vás to jako méně bolí, jo. <laughs> takže uvidím, jsem na ně zvědavý, já myslím, že mají super ten, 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 um, Teďka v těch dvou letech tam to budou mít strašně moc těch, těch věcí, které chtějí jako natáčet a zveřejňovat. A, a se zvědavě, jak se jim bude v tomhle ohledu dařit, protože tak jsem nějak jako ochotný dát jim v tomhle čas. Navíc samozřejmě ten Max, podle mého názoru, má taky velký potenciál, ale oni prostě nejdřív potřebují to všechno sjednotit, tu technologii. Teďka to budou rolovat teda v Evropě, už ten nový Max. Teďka nezapomeňte, že oni vlastně vůbec nezdražovali, takže předpokládám, že taky, jo, zatímco všichni zdražovali ty, ty subscription, tak Pokladám, že až bude Max a až budou mít totálně nabušený jako program, tak budou taky zdražovat. Více taky spousta trhů, kde oni ještě jakoby nejsou, protože tam mají tu spolupráci s tím Sky. Takže tam oni jako teoreticky mají jako v těch nacházejících dvou letech, protože ty subscriptiony nerostou, tak ten ten růst toho subscription tam má jako podle mého názoru taky jako docela velký potenciál. Už jenom z toho titulu, že na tom trhu najednou budou. Takže um, je to, je to pain, ale mně se to pořád docela líbí, no. tak pořád v tom jsem a uvidíme, Vidíme, kam to dojde, ta akcie. Jsem na ně zvědavý. Tak. Uh, pak jste mi tady psali o těch koťátkách, prosím vás, výbušných, že to neznám, tak já se teda polepším a je to prosím vás možné, aby to mohli hrát třeba i leté děti, asi už jo, ne? Tak já to, nebo teda čtyřleté děti, tak kecám, čtyřleté vlastně. Uh, nejmladší, tak jestli to můžu hrát čtyřleté děti, tak já si to možná koupím a zkusím si to s něma zahrát, jo. Já se teda omlouvám, že to neznám, ale prostě nějak mě to zatím míjelo, tady ty výbušné koťátka. Zjevně to je populární, tak by uh, mě fakt zajímalo, co to je. Tak. Uh, uh, ta, ta provázanost růstu akcí NVIDIA a SMCI mi přijde naprosto cestná. NVIDIA díky růstu datacenter klesají náklady na prodané zboží a momentálně po výsledcích to bylo cirka 25%, zatímco uh, Supermicro je ten rozdíl nákladů za prodané zboží stabilně na 80%. Takže ten dopad růstu tržeb na bottom line, který by měl zejména zajímat, který by nás měl zaj zejména zajímat i u. Supermicro několik násobně nižší než u NVIDIA. Nicméně reakce na výsledky NVIDIA 16% a Supermicro 32%. Není tohle už trošku madness. Ta valovace začíná být dost vysoká. Supermicro, jak to vidíš ty, Jardo. A víte co? Možná ano. Možná ne. Um, chcete to shortovat? Opravdu byste to... Jestli to nechcete shortovat, tak to prostě neřešte. No. <laughs> A jestli to chcete shortovat, tak si to možná rozmyslete, jako protože tyhle ty věci jsou fakt uh, zabijáky shortů, protože um, já myslím, že jsme ještě nic neviděli pořádně, jako ten trh dokáže být mnohem mnohem více jako crazy, no a třeba kdyby byly vlastně ty sadzby, něco takového, tak uh, pořád to je ještě v nějakých prostě řekl racionálních mezích, jo, ale ten trh může, čas od času ustřelit úplně. Jo. Vys, prostě GameStop a podobné prostě nesmysly, co byly 2020-2021. Takže, takže jestli, jestli to je dnes nebo není, jako já tam nemám žádný prachy a je mi to úplně jedno. Jo. <laughs> a vůbec se jako nesnažím to hypovat ani prostě mluvit nějak o tom, jak, je to, jak jsou všichni úplně blbí, že v tom jsou. Um, takže já si myslím, že AI je prostě věc, která je opravdu revoluční. Já si myslím, že to je věc, která jako zásadním způsobem na naše životy. A zároveň si myslím, že to je strašně jako uh, hypovatelná věc. Jo? Takže třeba internet. Vemte si internet. Všichni v 90. říkali, že to bude jako game changer totální a že to změní všechno. A stalo se to. Jo. A bez tím byla dotcom bubble a spousta lidí tomu úplně prodělala kalhoty. Jako, Takže podle mě já je něco podobného. A, a jestli to je ten, jestli ta valuace já si jako myslím, že už je to trošku moc jo, ale prostě říkám pořád to může být ještě, ještě mnohem mnohem víc, takže to se mi netýká. Tak tohle je všechno z YouTube a pojďme ještě vaše mi to dotazy. Mám tady od vás pár věcí. Uh, jo, to je ten embrace, to už jsme měli, takže to přeskočím. Uh, píše Nikolaj, že už teda zveřejnil ten svůj blog o pirosoftu, takže já si to přečtu, Nikolaj, díky za to a pokud někdo máte zájem, tak tady má Nikolaj Substack, dejte mu follow, je, je on šikovný, takže A určitě tady ještě něco navíc napsal tomu Spirosoftu, takže, takže díky za info, Nikolaj. Pak tady máme uh, Abercrombie a Fitch, Podsad, tak jdeme na to, kolik máme času, 40 minut, dobrý. Tak, zdravím tě Jardo, v první řadě ti chci poděkovat za tvou práci, pro nás všechny, kdo sleduje tvá videa. Díky tvé tvorbě vnímám, že je důležité si firmy před nákupem pořádně proklepnout a zamyslet se, jak jejich biznes funguje. Proto jsem vytvořil představení společnosti, to bylo jak to, je to určitě blbě, jo, ale ABR, Evercrombie and Fitch, kterou jsem v Pepově nenašel a myslím, že má do budoucna potenciál Dále v textu budu používat zkrátku ANF. No to jste moc hodně, děkuju. <laughs> Značka prochá, prochází, no, pochází z Spojených států a prodává oblečení a modní kousky jako džíny, mikiny, plavky, parfémy a další doplňky. V současné době se zaměřuje na in inclusion a diversity, aby poskytovali své produkty pro všechny. Společnost má více než 800 obchodů po celém světě. Po Proslavení této značky v domácí zemi se zaměřila na export, převážně do Evropy, například Británie, Španělsko, Francie, Itálie, Německo, Nizozemsko, Belgie, Dánsko, Švédsko, Polsko. Expanduje taky do Asie, na azijský trh vstoupila v roce 2009, a otevřela svůj první obchod v Tokiu. Od té doby se společnost rozšířila do dalších zemí, jako jsou Čína, Hongkong, Jižní Korea, Singapur a Indonésie. Kamenné obchody má převážně v USA. A v jiných zemích světa má prodejny pouze ve větších městech, takže větší expanze je do budoucna rozhodně možná, ale v době internetových obchodů si říkám, jestli je to ještě důležité. Původně tato společnost vznikla v roce 1892 se zaměřením na sportovní a lovecké oblečení či rybářské potřeby. Tehdy mezi jejich základníky patřili Theodore Roosevelt nebo Ernest Hemingway. Tohle zaměření nebylo zrovna nejšťastnější. Po několika téměř existenčních krizích byla kompletně změněna strategie. Značku koupil v roce 1988 Les Wexner, americký miliardář, podnikatel a zakladatel Bath and Body Works. Wexner přeměnil ANF z obchodu s outdoorovým vybavením na módní značku pro mladé lidi, která se stala jednou z nejpopulárnějších a nejkontroverznějších 90. letech a na začátku 21. století. přivedl do firmy Michaela Jefferyse, který je bývalý CEO společnosti ANF a vedl firmu od roku 1992 do roku 2014. Za jeho vedení se společnost změnila z modního Zapadáková, ztrácející o 25 milionů dolarů ročně na lifestyle značku, vydělávající 2 miliardy dolarů ročně do roku 2006. ENF byla dříve kritizována za rasovou diskriminaci a používání polonahých modelů v reklamě společnosti. Na základě této události natočil Netflix dokument z roku 2022 White Hot. Bohužel se nevěnoval otázkám, které by byly pro mě nějak přínosné, až na to, že jejich reklamní kampaň přinesla mnoho povyku, Jak kladného, tak později i negativního. Na druhou stranu právě tahle marketingová strategie stojí za úspěchem společnosti na přelomu tisíciletí. V v době v té době měl INF, dá se říct, monopol na lifestyle oblečení. Jenom taková moje poznámka k tomuhle. Já myslím, že to je fajn, že se stažíte, jakoby, nebo jdete trošku do, do historie. Jo? Myslím, že vždycky je vždycky dobrý vědět um, něco o té společnosti i třeba 10, 20, 30 let dozadu přece to vytváří nějakým způsobem kulturu té společnosti. Tak IPO společnost byla dovedena nebo provedená v roce 1996 na ceně 12 dolarů. JNF se proslavila zejména kolekcemi džínového oblečení, které bylo již několikrát označeno za nejluxusnější džínové oblečení. Luxus, který značka nabízí, se těší obrovskému zájmu. V oblíbenosti je prý dokonce v posledních letech vyrovnaná značce Prada. To může být pro značku dobrý mout, pokud má v nabídce zboží luxusnější povahy, které je zaměřeno na aktuální lifestyle a je k tomu za přijatelnou cenu. Značka momentálně přijímá nálepku luxus pro volný čas, což se stalo skvělou volbou. Firma nadále roste a, expanze a expanduje, obchody otevírá v dalších zemích světa. Tato značka se stává stále nejpopulárnější nejen díky perfektně zvolenému sortinem, sortimentu, ale také strategii, kterou se vydala. Vlečení jako džíny, košile, mikiny, trička a podobně nosí v běžném životě snad každý a umožňuje tuto nutnost zahalit do značné dávky luxusu, což je velice lákavé. V případě ENF se nejedná ani tak o trochu o touhu dát najevo to, že na drahé oblečení jednoduše lidi mají, ale spíš umožňují dopřát pohodlí a luxus jaksi sám sobě. Což mi tom myšlenku si o tuhle značku rozšířit šatník, Abych se přesvědčil o jejich kvalitě. Zákazníkem této značky zatím nejsem a ani ji dříve neměl v povědomí. V USA jsou známá firma, ale pokud se jejich fungující marketingová strategie rozšířila do ostatních zemí, kde zatím nejsou úplně povědomí lidí, mohlo by to být slušný tailwind. U nás včera zatím nemáme žádný kamenný obchod, ale jejich produkty se dají nakoupit na internetových prodejných platformách, třeba nedávno zde zmiňované společnosti Zelando. Cena akcie společnosti vzrostla v roce 2003 o 185%, v roce 2024 o 17%, čímž dosáhla historického maxima. V 23 2023 přinesl zotavení předchozího propadu a to díky úspěšným investicím do marketingu a expanze nové, na nové trhy. Společnost také zvýšila svou finanční prognózu to teď odletí po silné vánoční sezóně a dává tak možnost růstu eh, po čtvrtletních výsledcích za Q423, které budou zveřejněny 6. března 2024. Některé z faktorů, které přispěly k růstu akcí, silný výkon ve čtvrtém čtvrtletí roku 2023 s čistým prodejem 1,3 miliardy dolarů, což je 18 více než v předchozím roce. A upravenými zisky, OK, to přeskočím tady tohle, se podíváme. Spuštění nové značky Social Tourist, která má v nabídce trochu extravagantnější styl oblékání, dále ve spolupráci s influencery na sociálních médiích, celý na Gen Z, rozšíření digitálních os omnichannelových schopností, jako je nákup offline, nebo teda online, vyzvednutí v obchodě, odeslání z obchodu a tak dále, jasně. Momentálně zastává pozici CEO ve společnosti Fran Horovic Bonadies. od svého zjmenování v roce 2017 po sesazení Mikea Jeffreyse, také je pracovala jo, to je asi nějaká CEO žena, také pracovala 13 let v Tales v oblasti merchandisingu. Horovic zastoupila do společnosti ENF v říjnu 2014 jako prezident značky Hollister, která spadá pod ENF. V této funkci působila 13 měsíců, kde stavila na změnách marketingu, merchandisingu v provozu pro DN, které byly zavedeny před lety. V prosinci 2015 byla povýšena na prezidentku a ředitelku merchandisingu a poté vyšla v roce 2017 právě na CEO. No, povýšila roční odměny to nevršíme. Otázka v zamišlení. ENF sice nemají tak luxusní zboží jako například LVMH, ale protože mají finančně dostupnější produkty, mají širší rozptyl na zákaznickém trhu. A hlavně co dělá McDonald, Coca-Cola, tak výjimečnými. Takže nemají to nejkvalitnější zboží na trhu, ale mají úžasnou reklamu a skvělý business plan a taky skvělou značku, doplňuju já. Pokud budou ENF tlačit svůj merchandising do všech zemí, kam expandují, může se jim to vyplatit. Na obrázku jsou vidět nějaké čísla, ale se podíváme. A jasně. Vypadá to, že společnost v poslední době správně využívá svých marketingových schopností a zažívá druhý, zažívá druhý dech. Ale po hybridu z roku se obávám, jestli už nejsou akcie předražené pro případný nákup. Prosím, pohled do Bloombergu a tak dále. Jo, super. Díky moc, Martine. Um když, jste na, se nakouze toho McDonalda a to coca colu jo, tak já jenom tak jako jaká lehká úvaha, jo. Um, proč chodíte do Mekáče? Proč pijete coca colu Proč chodíte do Starbucksu? A tak dále. Chodíte tam proto, že víte přesně, co tam dostanete. Jo, to je jejich největší přidaná hodnota. Jo. Prostě vy všude, ať jste kdekoliv, v zemi, v jakémkoliv místě, chodíte McDonald, tak víte přesně, co si jdete koupit. Jo. To u Takhle prostě není. Oblečení je nějaká, nebo ta značka je nějaká jako emoce, jo. A já se, a, a, a může to být jako, že tahle značka je luxusní značka prostě, jo. Když si koupím tu značku, tak ty nějak prostě v té značce připadá mi to prostě, jo? A to je něco, co je samozřejmě strašně silné taky, jo? ale je to je taky jeden z důvodů, proč já do těch věcí vůbec neinvestuju, protože já vůbec nejsem jako schopný si tohle nějak jako vyhodnotit, že jako teďka ta značka je silná a že bude silná i nadále, protože je tam strašně moc dalších konkurenčních jako značek, které mají nějaké své strategie, mají nějaké své marketingy a cílí úplně na ty samé lidi. Jo. Je hrozně těžké vybudovat druhý mekáž. Ale aspoň podle mého názoru, není těžké vybudovat, bo. snaží se, jako spousta jako je další značek, které utočí třeba na Gen Z, a ty trendy se prostě mění. Jo. A pokud to nezachytíte, tak najednou třeba můžete být najednou prostě vzadu. Jo. Někde. A zjevně tady ta ENF vlastně dělá něco strašně dobře, když tak moc jako vyrostly. Takže oni jsou ti, kteří jako disruptují ty ostatní značky. Ale jestli budou schopni tohle dělat i další 10 let, to já vůbec ne. Já jsem si docela jako jistý, že Mekáš bude velmi silný i za další 10 let. Jako jo. Ale u těchto těch, to prostě, já vůbec nevím, jak bych to měl poznat, jako, jo. nebo... Ne, ne, um, schválně, jo. A pak tady máme ty úplně ultra, jako luxury značky, jo? třeba jako jsou ty Louis Vuittony a Diory. tam jako najednou už jako možná máte nějakou důvěru v to, že budou velmi silné i za těch 10 let. Že to je prostě ten krém de la crème prostě toho luxusu. Ale pokud jste opatroníš, tak tam to strašně je, tam to podle mého názoru je velmi nejisté. Jo? Takže možná jako tohle zvážit. Um, ale pokud jste o tom brandu fakt přesvědčený, tak samozřejmě, jako proč ne, jo. Když se podíváte na tu valovaci, jak to, jak to vypadá, no tak jako úplně levné to není, jo. Samozřejmě v ten multiple tady nějakých kolik, nějakých 20 prostě, na ten letošek. Um, což je teda méně, než za kolik se prodávají samozřejmě ty asi nejvíce luxusní brandy, ale zase to není úplně o tolik méně. A ten růst tam nějaký asi teda byl, i když teda teďka počítají s tím, že letos by měl být 15%, potom v podstatě 3. A velká část toho růstu, nezapomeňte to na to, je taky způsobem na tím, že rostly ceny. No. Takže hodně v toho, v tam bude, tady, jako, bude ten, hodně ten, toho růstu bude o inflaci tady. A to bottom line tady nějak skáče nahoru dolů, vidím. Ale řekněme, že nějakých těch 300 milionů Jakých to free cash flow, takže prostě nějaký 20 násobek. Já nevím. Já bych si to, já bych si to netroufl, aniž bych nebyl jako totálně přesvědčený, že dělají všechno správně. Jo? Takže pokud o tom jste přesvědčený, tak OK, ale musíte mít pak jako velkou důvěru v ten brand, si myslím, a v ten, ten, v ten management. To je, si myslím, toho počtu běží, protože jinak ten margin of safety tam moc velký není. Obzvlášť po tom, co vyrostly prostě z jedné miliardy na šest jako za, za rok v podstatě. Jo. Takže... Děkuji za pěkný příspěvek, myslím, že je fajn, že o to tom máte takhle jako přelet od začátku až, až do konce. A... Ale strašně by se to ocenuje, no, tady tohle prostě... si to tomu fakt jako hodně věřit, no. Tak držím palce, jestli to půjdete. Chtěl jste něco ještě tady navíc? Výhled? Jo, jasně. Jo, OK, díky moc. Tak, jdeme dál. Tak, víte co, tohle se nechám nazit, to je taky trošku další, a to je od Praka, jaký rýty, a tady jenom ohjado, i když jsem pasivní investor, tak radní komentáře sledují pravidelně, je to skvělé ekonomické spravodajství a díky za to, Nyní dotazu, potřebuji investovat vyšší sumu vzhledem k OTH na indexech i Berkshire. Počkej, to jsem četl. Jo, to jsem četl. OK, to je to dividendové ETF, jasně. Takže to mám za sebou. Super, tak v fraku, ať už je vaše jméno jakékoliv, tak vás si nechám na zítra. Jo? A to je všechno. Takže díky moc, mějte se hezky a zítra opět naslyšenou.